Dobrý den, vítám vás v Hradci Králové, krajském a univerzitním městě, které se nachází na soutoku dvou řek Labe a Orlice. Moje jméno je Petra Hlavsová a pokud máte Hradec tak rádi jako já a chtěli byste tu žít, nebo jenom hledáte tip na zajímavou investici, tak tady pro vás něco mám. Byt 3+1, který se nachází je nedaleko odtud, tak se na něj pojďme společně podívat. Současná dispozice 3+1 nabízí 3 samostatné oddělené pokoje a tím je ideální na pronajímání například studentům z nedalekých vysokoškolských kolejí. Vybourání této příčky se dá být snadno upravit na 3+1. Oslovila vás tato nemovitost? Tak mě kontaktujte pro domluvení osobní prohlídky. Budu se těšit.